Jsem mladý básník. Píši lirické básně o lásce a o svých pocitech. Má láska je však marná a mé pocity jsou proto smutné. Marné je na vodu verše psát, písmena začnou tancovat. Marnější však je na srdce psát, dívky, jenž nechce vás milovat. Ajajaj, kdo mi poradí, joj? Joj. Jsem mladý reper. O čemže jsi to hovořil? O lásce? A tu moc dobře znám. Také miluji svůj hud. Toto je rap z domova o mojí čtvrti. Ve dvě ráno koukám na okna, co ještě svítí. Dojky je na kafe za směšných 15 korun. V broučku je na pivo a potom domů na rum. Přemýšlím, kde asi noc skončí můj felas. Teď nemyslí na školu, rodinu a na čas. Nikomu nezpěte, že nemá život opět flastu. Nikdy nevíte, jakou má za sebou cestu. Nestrácím čas v noci plné beatů a pustých bytů. Dělí se život pozná v pouličním světu. Co to plácáš? Mými dlaněmi už prošlo něco pití, když jsem se bál, že se v životě neuchytím. Zatímco trochu jsem, že mé sny byly zmařeny, pomalu jsem tu zapustil kořeny. Nerostu do výšky, protože trpím závratí. A opadané listí mi už asi nikdo nevrátí. Co mě však trápí nejvíce, že jsem ještě nevydal své ovoce. Až mi budou za pár korun řezat větve, chtěl bych svou zhrublou dlaň schovat ve tvé. A až mě porazí a rozštípou, budu dál myslet na dlaň tvou. Pak ale jistě oceníš dobrý hejt. Básníte o pravdě, ale co to pravda znamená? Mě neoblbneš, nedělej tu ramena. Hlásáte pravdu, ale máte jen tu svoji. Nikdo z vás netuší, za co pravda stojí. Kolik z vás za pravdu skutečně hořelo? A kolik se jí ohání, když by se to hodilo? Kolik z vás mluví pravdu pořád, kudy chodí? A kdo z vás ji obhájil ve skutečném boji? O čem to pořád meleš? Dívku miluji! Děvku? Dívku! Ty se zkrátka nikdy nepoučíš. No co, nemůže každý MC být. Však já vím.
Bylo nebylo, když se dávno a v jiné zemi. Těžko to počítat, 100 let je už tomu. Byla krásná dívka, já miloval jsem ji. A ona milovala zvuk ostatních zvonů. Tak jenom pro něj já vystavil zvonici. A slzy máte mi kapaly za lžíce. Dřív než jsem rád na spaní vybíjel světnici, na svého kladiva odlil dvěma zvonům srdce. Než jsem chtěl nakoupit na zvonikovu, tu dívku odvedl si od moře pán. Já vylezl jsem nahoru ke zvonici krovu a místo zvonu se pověsil sám. V domečku na stole leží dvě srdce. Prach na ně padá a hřeje rez. Můj duch tam denně chodí zapalovat svíce a tobě ho chudím nad rámy na les.